teda, to je letos úrodino, to se budeme mít krásně na tom království. Kravičky pěkně rostou, to bude masíčka, kolik jablek se letos urodilo. No já mám takovou radost a ty poddaní, jak pěkně pracujou, to jim budu muset asi přidat. Papa! Papa! A dcerůnko! Nutím se a vůbec už nevím, co mám dělat, takže si teď se mnou budeš hádat hádanky. No dcerůnko, ale vidíš, že nemám čas, že si tady sleduju, co se děje v mém království, ale tak povídej, no. Ale to mě nezajímá, prostě ty to chci dělat, tak prostě budeme hádat. No tak povídej, já tě poslouchám. Takže první hádanka. Děti, máte rádi hádanky? To doufám, že jo. Ale doufám, že nebudete lepší než já. Takže první hádanka třeba nějaká těžká. Už vím. Dělá to cupity dupity a chodí to kolem kalupy. Co to je? No to, dcerunko, nevím. Jak pak bych to mohl vědět? Neví. No přece dešťové kapičky. No vidíš to, jaký jsem hlupák. A baba, tak ještě jednu. No tak povídej, zlatíčko, povídej. Třeba, nemá štětce, nemá barvy, ale přesto nám les obarví. Co to je? No nevím. A děti také jistě nevědí, jenom já, nejkrásnější a nejspanělejší princeze, to vím, je to podzim. No podzim, kdo pak by to uhádl? Já. Ty seš tak chytré dítě. A papa, tak ještě třetí, ještě poslední. No povídej, zlatíčko, povídej, no. Třeba, ale to je těžká hádanka. Třeba, už vím, je to žluté a svítí to. No taky nevím. Taková primitivní hádanka, děti, víte někdo? Nevím, taky nevím. Je to slunce. No zlatíčko, chytřejšího člověka na zámku nemáme, ale já bohužel na to nemám čas, mám královské povinnosti. Ale papa, ještě jsem s tebou chtěla projednat pár věcí. Potřebovala bych nové šaty. Vůbec žádné nemám. Ale zlatíčko, vždyť jsme letos kvůli tobě museli přidělat čtvrtou skříň. Máš nejvíc věcí ze všech. Ale já chci pátou. Ale zlatíčko, co mají říkat ty chudí lidé, kteří pracují na polích, ty mají jedny šaty. Ale já jsem bohatá a jsem princezna, takže nebudu mít 4 skříně šatů, prostě chci 5 a hotovo. Ale zlatíčko, před týdnem jsme ti šili nové šaty a ty furt nemáš dost, to je hrozný, být kvůli tobě krachnem. No, ale papa, a já prostě chci nové šaty, tak to zaří. Furt si nekoukej do nějakého toho tvýho dalekohledu. A povolej krajčíře a nějakého švadlenu. Ale zlatíčko, já ti něco povím. Já už jsem z těch tvých řečí unavený, já si jdu dát šlofíka a ty běž třeba za Kungou, ať tě zaměstná nějak, to je hrůza pořád. Nikdo tady na mě nemá čas. Nikdo si se mnou nechce hádat hádanky a mě už to opravdu nudí. Tak se jdu asi trošičku načančat, aby bylo ještě krásnější. Takže tam jedu. No, ježiši.
teda divit a uvítat mě. No s ním čibdím. Co to? No ješ! Počkej, to je moje křeslo. Ale mě ti bolej záda. Víš to, 250 let, to není sanda. 200? Co jo? No lej se stříklad. Co to, co ty dámo tady? A dost, a už se mě tohle to nebaví. Sedni si králi? No, no posaď se. No. Dobře, posaď se králi. No to já už sedím. A teď mě pověz, jestli si myslíš, a řekni to tady i dětem a jejich rodičům. No. Jestli je vaše království v pořádku? No je, co by to bylo? Jo, v pořádku. Vždyť já jsem dobrý král. Ty jsi dobrý král. A máš taky dobrou dceru? No jistě, to je moje zlatička. Děti má hodnou dceru. Nemám. Vždyť je zlá, rozmazlená, nakoukaná a kdo ví co všechno. No občas je taková uječená, ale jinak je to moje zlatíčko. Jo, občas. Občas. Králi, ale mně se to vůbec nelíbí. A já jsem tady taky vůbec nemusela být. Ale řekla jsem si, že pomáhat je dobrý. Tak jsem teda přiletěla před sedmero hor, sedmero dolů, sedmero řek a kdo ví co všechno. A ty tady na mě koukáš jako vejr? No a tak co já mám dělat s tou svojí verunkou? No, já bych měla nápad, prosím. No a jaký? No, mohli bychom spolu udělat takovou tajnou omlu. Omlu a jakou? No. Když do roka a do dne vdáš svoji dceru za ať znešeného pána nebo chasníka, tak vašemu království podotknu, že bude krásné a bude vždy zalité sluncem. Ale jestli ne, tak ještě no uvidíte. Ale myslíte, že to naše tele někdo bude chtít? Já nemyslím, já to nevím, ale ráda se nechám překvapit. No tak, když myslíš... A teď už nemám čas a letím. Jo, tak... Naschle! Naschle. No tak já vám, děti, nevím, byl to sen, nebo to nebyl sen, byla tady ta paní, nebo nebyla, já jsem z toho jelen. No. Papa! No co, pak dceruško, ty už jsi zase tady? To jsou doby, furt slyším tvé chrápaně, už to opravdu tohle to nebaví. No dcerunko, já ti něco povím. Co? Nevím, jestli se mě to zdálo, nebo jestli tady byla děti, já fakt nevím, já už jsem asi starej. Ale byla tady nějaká žena z lesa a řekla mě pár takových věcí. Ale paká žena z lesa? Ty už jsi ale opravdu starý. Se zeptáme tady děti, ne? Ty to určitě budou vědět. No tak. Nějaký sen, nějaký... Tak děti, co myslíte, byla tady ta paní? Byla. No ty slyšíš to a představ si, řekla mě jednu dobrou věc, která mě nikdy nenapadla. A to, že tě provdám. Ne! Já se vdávat nebudu! Ale zlatíčko, myslím si, že už je nejvyšší čas. Nějaký švarný princ by si tě měl určitě vzít a postarat se o tebe. Když jak tak přemýšlí, krásná, urozená, by si určitě zasloužila nějakého urozeného, ale papa, bohatého, no. Bohatého dítě. Ne! Kníže pán, ale dcerunko, na tom přece nezáleží, i chudí kasníci, kteří vezmou za práci, jsou dobrá partie. Ale papa, já chci sultána. Sultána, no zlatíčko, kdo přijde, ten přijde. My si taky nemůžeme moc vybírat. Ale já si vybírat můžu a prostě chci bohatého, krásného a znešeného ženicha. A já se dávat prostě nebudu. Ale zlatíčko, už jsem řekl, už je nejvyšší doba, a je potřeba, aby už si taky to králování vzala do svých rukou. Ale papa, teď mě tak napadá. Já se vdám, já se klidně vdám. Kdo pak by se mě taky nechtěl vzít, že jo, děti? Ale mám jednu takovou malou a vznešenou podmínku. No tak poslouchám, dítě, poslouchám. Vemu si toho, kdo uhadne mé tři spanilé a velmi těžké hádanky. No tak, zlatíčko, to klidně. Takže já, jakožto král Jindřich III, nechám vyhlásit, což bude můj královský slib, že kdo uhádne tři hádanky, a to bude sultán nebo mlinář, tak si tě vezme za ženu a půl království k tomu. A už jsem řekl, a žádný odmlouvání. Ale mlináře si nevemu ani žádného. A jo, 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 jo. Znešený nebo bohatý.
někdo urozený. Co? Ježiš! Kdo ty jsi? Nazdar, princezno. Co ty děláš? Paní lídevče. Odkud jsi přišla, protože já nechodím, já lítám. No tak, podleď. Ale ne, to já jsem se ráda stavila. To já jako ráda takhle se kouknu, co se okolo děje. Princezno. Co ty tady pohledáváš? Ne, já jsem totiž viděla, že ty docela ráda hádáš hádáky, viď? Smrdím. Tak ohavné oblečení jsem nikde neviděla. Však ona oblečení není úplně nejdůležitější, princezno. Ale to třeba někdy zjistíš. Ale ty jsi mi neodpověděla, na co jsem se tě ptala, že jo, děti? Že mě neodpověděla. A to není ale vůbec slušné. No tak rychle. Nemám tady mě na nějaký návštěvý čas, mám tady krásné... Já vím, ty jsi velmi zaneprázdněná. Ale já jsem se tě ptala na docela milou věc. A to, že jsi ráda hádáš hádanky. No, to je moje. Já totiž všechny hádanky znám a umím. A vždycky všechny vyřeším. A něco ti povím. No povídej. Nikdo mé hádanky ještě neuhodl. Ani ne. Můj papa, můj tatíček. Princezno, jsi neuvěřitelně šikovná. Ale co kdybychom to zkusili spolu? Třeba své hádanky uhádnu. Klidně. Ale nedělám všechno jen tak. To bych tady taky totiž vůbec nemusela být. No tak. Takže si dáme spolu taky takovou malou omluvičku. Co ty na ty? Co děti, mami? Souhlasí? No já myslím, že děti souhlasí. Takže to uděláme velmi, ale velmi jednoduše. Když já uhádnu tvé tři hádanky a ty mé ne, tak uvidí, tak já si budu moct rozmyslet, co s tebou bude v dalších letech. Pokud ovšem tvé hádanky neuhádnu a ty mé ano, tak samozřejmě odletím a už se nikdy nevrátím a nebudu ti stěžovat tvůj líbezný život. Ráda. Takovou omluvu. Tak. Nemůže se totiž stát, že já bych neuhodla, anebo ty mé hádanky. V tom případě se na to posadím to a můžeš povídat posadit. První. Tak první hádanka bude... No nějakou těžkou, princezno, to není jen tak se mnou. Nevím. Všechno, co ti mám říct, aby to tvá makovička uhodla. No můžeš se o to aspoň pokusit. Dobrá tedy, dám ti hádanku, kterou jsem dneska dávala tatíčkovi a on ji neuhál. Chodí to okolo chalupy a dělá to, co by ty dupity a tady děti už to vědí, ale určitě ti to neprozradí. Strašně těžká hádanka. Já si myslím, že bych měla si nasednout a rovnou letět, ne? No promiň, princezna, ale dešťový kapky, to zná opravdu každej. Jak to víš? I ty malý děti, co tady sedí přede mnou. No, to nic není. Já vím, to bylo rozehřívací kolo. Ještě dvě hádanky. A tahle tata už bude opravdu těžká. Já jsem si tím úplně jistá. Je to zvíře a plave ve vodě. Co to je? Ach jo, ryba, princezno. Tak třetí. Ale už neuhodneš, protože tady to... Opravdu těžká, já vím. Tak povídej, princezno, já nemám času na zbyt. Čtyři rohy, žádné nohy, ale chalupkou to pohne a to nevíš. Já jsem tam skala, ale dobrý den. Princezno, to je hlemíšť přece. Teď to každý na zahrádce má, i já ve svým domečku. To je podvod tohleto. Ty jsi to někde slyšela, čarimary, pod kočárem tohleto. No jo, je to podvod, princezno. Ale teďka si myslím, že bych měla dávat hádanky já. No tak povídej. Dobře. Ale musím ti dát jednu radu. Než na něco odpovíš, velmi si to rozmysli. Dobře, tak jo. První hádanka je, co je na světě nejdůležitější?
to je jako vše? Ano, to je celkem jednoduchá otázka. Nejdůležitější. Ty mít krásné šaty, krásný šperk a bohatství a krásné komnaty. To ví přece každé malé dítě. Dobře tedy, tak když už víš tohleto, tak co je podle tebe nejvzácnější? A to je přece úplně prosté. Peníze, zlaťáky a všechno bohatství, které já tady v zámku mám. Ano, prince. A třetí hádanka? Třetí hádanka je taková nejroztomilejší, řekla bych. Co je na světě nejkrásnější? Princezno. Krása. Je to krása, ale krása, jak člověk vypadá. Co má na sobě? A kde bydlí? A mít zámek ze 100 věžemi. A mít krásné bohatství, krásný trůn a krásné boty. Je vidět, že jsi vůbec nic nepochopila. Ale já uhádla jsem, že časem na to přijdeš sama, princezno. Takové primitivní hádanky, děti. To by uhád opravdu, ale opravdu každý. Tak dcerunko, jak pak se snad dnešní den vyspala? Jde k nám plno ženichů ze spousta zemí. Ale papa, dneska je můj šťastný a krásný den. No to my víme, dcerunko, tak poslouchej, co jsem nechal po celé zemi vyhlásit. Na vědomost se dává, že král nabízí ruku své princezny Verunky. Kdo uhádne její tři hádanky, dostane ji za ženu a půl království k tomu. Jak jsem řekl, dítě, tak jsem zvědavá, který první ženich nás poctí svojí návštěvou. Doufám, že to bude krásný a spanilý kníže pán nebo sluta. No to uvidíme, dcerunko. Doufám, že to nebude nějaký moula od krav. Ale no tak i kdyby to byl moula od krav, a tak i ten bude dobrý. Víš, kolik udělá práce, ty bys mu mohla pomáhat. To si tak, papá, děláš srandu, ne? Abych já mé ladné sametové ručičky. Dělali nějaké? Ale dcerunko, ono by ti to taky nic neudělalo. Ale no? Papá, pro mě určitě přijde nějaký krásný, spanilý a bohatý kníže. No zatím nikdo nejde, to je zvláštní teda. No tak, tak doufáme, že někdo přijde, aby tě vůbec někdo taky chtěl. Ale papá, proč o mě tak pochybuješ? No tak do království chodil jeden nápadník za druhým. Jednou přišel princ velmi bohatý. Oh, to je mi pěkné přivítání, teda co to je za království? Jsem Rupert druhý bohatý. No, mám teda, pane králi. Dobrý den. No a z jakých slyšel jsem, že zde pořádáte nějaké námluvy. Zdali je to pravda. Dcerunko, co pak je? Papá, ten je bohatý, tomu hádanku dávat nebude, to chci. Ale jaký pak? Mé královské slovo zní, že kdo uhádne tři hádanky? Ale já to s ním počítám, pane králi. Na princeznou jsem jedno velké ucho. Tak povídej, Verunko, povídej. Jistě spanilý, krásný, vznešený, z daleké cizíny k nám přicházejí. Zajisté. Papa, já dám nějakou lehkou. No, když si jakou chceš, dítě. No, tak nějakou úplně takovou lehoulinkou. No, tak třeba... Je to ovoce. A je kulaté. A je oranžové. No, to určitě víš. Oranžové, kulaté, ovoce. Oranžové, kulaté. No, co by to tak mohlo být? No, tak, co by to mohlo být? Děti ti poradí. Nevíte, děti, co by to mohlo být? Já už vím. Je to balón. Je to balón. Oranžový, kulatý. Ale papá, to je špatná. Ano. Balón? Pane králi,
bude bohatý. Bude ještě nikdo z širokého okolí neuhodnou princezniny hádanky. Ale jednoho dne šel kolem. Podívejte se, děti, kdo. No, děti moje, bude svatba, no to jsem šťastný, Jakube. No, ale králi, já teda nevím. Ne. Já to vidím bledě. Nebude svatba, ne. A ne, a ne, a ne. Ale to děti. Kdo by si tě taky vzal, princezno? No, to víš vůbec pracovat, pes v dolky? Jakube, to bys nám nemohl udělat, co si počnem, kde si vezme. Mám vás hodně rád, ale opravdu podívejte se na svoji dceru. Kdyby uměla aspoň vzít pořádně za práci. A to ani v dolky nemůže.
Kristýna by se to naučila. Ne, nenaučila. Ale naučila. Ne, králi, sice jsem uhádnu všechny tři hádanky. Nechci ho. Ale nechte si tady své království. Jistý, ta vodka si přišel. Šup, šup, šup. Rozmyslete si to. Veroniko, to se nemůžeš hejčkovat jako normální, slušná dáma, princezna. Furt seš napučená, furt křičíš, já už toho mám hlavu jak balón. A nedá se tady jen kloudně spát. Nikdo tě nebude chtít a budeš tady se mnou až do smrti. To a to chceš? Já nebudu. Protože já si jednou najdu krásného a bohatého ženicha a budu mít 400 nebo 500 paláců. No tak si začni trošku. A nebo šovat, aby to tak bylo. Já už na to nemám síly, já si jdu zaslehnout. Rok a den uplynul jak voda. Princezno, rok a den, dlouhá doba, řekla bych. A ty jsi stejně vůbec nic nepochopila. Takových možností jsi měla, hodnýho Jakuba jsi tady měla a nic se nezměnilo, já už toho mám opravdu dost. Takže jsem ti řekla, že když se nic nezmění, mám pro tebe plán, takže mi dej ruku a jedem. Ne, já dobře nejedu. Tak můžeš letět. Tak radši půjdu. Tak pojď. A čas plynul, den za dnem minul. Princezna se měnila čarodějnici před očima. Už jí se vším ráda pomáhala. Práce se vůbec nezdráhala. Myslíte, děti, že už by Verunka věděla správné odpovědi na hádanky čarodějnice? Verunko! Verunko! To je ale dneska krásný den. A jak jsem se hezky vyspala. Dobré ráno, babičko. Dobré ráno, Verunko. Prosím tě, takhle jsem se ti probudila s nějakým velkým hladem. A dala bych si houby z lesa. Houby z lesa? No. Žádný problém, babičko. No, ale mochomůrky, ne, abys to spletla. Jen chvilku vydržte. Jed si vemu tady ošatku. Jo. A houbičky hnedle nazbírám. Tak běž, běž, já si odpočnu. A doufám, že jich tam bude pěkně hodně. No, dones jich, kolik tam bude. To bude úplně nejlepší. Je. To jsou ale krásné mochomůrky. To bude mít babička radost. A rostou takhle blízko chaloupky. No to snad asi budou nějaké kouzelné. Tak velké jsem nikdy neviděla. Babičko! Ano?
Však já vím, že je máte ráda z rýží. Jo? Tak by se vám je tady připravila. Ale babičko, ještě bych na vás měla takovej malej dotázek. No, takovej prosbičku. No za ty houby. Víš, moc se mi stýská po tatínkovi, po panu králi. No jo. Nevíš, aspoň jak se má, ty jsi kouzelná. Ty bys to určitě mohla vědět. No, něco tuším, no, co se v tom vašem království děje. Tatíček není vůbec šťastný a spokojený. To mě asi mu někdo chybí, řekla bych. Možná seš to ty? Opravdu? A myslíš, že by mě tatíček o tom všem, co jsem udělala, ještě rád viděl? Ale viděl. Jsi jeho dcera. A to prostě tak je. A rád tě bude mít vždycky. Ať už jsi byla zlá, nafoukaná nebo panovačná. A myslíte si, že bych se na něj někdy mohla jít aspoň podívat? Nebo ho aspoň na chvilku pozdravit? No, já si to promyslím. Teď mě dej tu rejži. Je! Podívej, co jsi zas udělala. Verunko, tak to aspoň pozvírej. Ať to můžu jí dát vařit. Ale babičko, to se nic neděje. Já to pěkně pozvírám a tady máme pěkný pořádek. Tak ten zbytek, co mě zůstal, já jdu vařit. Je, to je ale dneska opravdu krásný den a jaké je teplo. No, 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 no. No, sama se, ale jde se. Zvenko, ano, prosím tě, ale co to děláš? Děvče jedno pomatený, já ti pomůžu. A ty mi na oplátku řekneš, kudy z lesa, ano? Ale jistě, ale jak ti říkají? Ale Verunko, to jsi přece ty. Co tu děláš takhle umouněná? Ale Jakube. Stávej, děvče jedno pomatený, honem. Jakube. Asi bych se tím měla omluvit. Ale za co, Verunko? Je mi úplná hamba za to, jak jsem se chovala, jak jsem tě odmítla a jak jsem byla pyšná a nafoukaná. Ale Verunko, všechno zlé je k něčemu dobré. Změnila jsi se. Opravdu, Jakube, a ty už jsi mě odpustil. Ale to víš, že jo, Verunko. Co tě nemá, samozřejmě, že jsem ti odpustil. Opravdu? Ano. To jsem ale ráda, Jakube. Kdybych to tak mohla nějak vynahradit. Ach jo. Ale Verunko, měli bychom to říct také tatíčkovi. Jestli nemám zádek, s vysokou měží. A kdo má to zlý, bohatství. Na mé hádanky, co jsem dělala před dlouhou dobou. Jo, vy myslíte tyhle, babičko? No samozřejmě. Už bych určitě neodpověděla zlaťáky, ani krásu, ani bohatství, ani korunu. A tak, co kdybychom si to dali znovu? Co je podle tebe tedy nejdůležitější, milá princezno? Nejdůležitější, babičko? Jak tak přemýšlím a doufám, že i děti s tím budou souhlasit. Je to přece zdraví. Když je člověk nemocný, tak třeba nemůže chodit na vycházky, nebo třeba do lesa na houby. To máš pravdu, zdraví je důležitý, o tom vím svý. No, ale řekni mi, co je na světě tedy nejzácnější, když už si tu první uhodla? Nejzácnější? Myslím si, že nejzácnější je dobré srdce, babičko. Protože člověk, které má srdce špatné, to jsem se sama přesvědčila na sobě. Tak má celý svět jenom zkažený. To je
nějak si mi tady zmoudřela. Ale pořád to není všechno. Ještě ta třetí hádanka. No, tatečko. Třetí hádanka je co je nejkrásnější. Ale tak to bych asi nechala na vás. Co vy děti? Je to přece láska. Jakube, teď mě tak napadá, co kdyby jsme šli k nám do království a oznámili tu radostnou zprávu tatíčkovi. Ano, Berunko, samozřejmě, ten už se na tebe tuze dlouho těší. Opravdu, tak honem rychle utíkej a co čarodějnice? No vidíš to, babičko, babičko, chceme tě pozvat na svatbu. Však se neboj, Berunko, já dojdím. Tak honem rychle. Děti zlatí, já jsem tak nešťastný, co pak asi dělá moje Verunka, nevíte to? Už jsem tady sám strašnou dobu, neslyším tady žádný řev a nadávání, žádnou stížnost, že nemá víc šatů a šperků a ono mě to ve finále strašně chybí. Ach jo děti, já jsem tak smutný král. Nikdo si se mnou už nechce povídat, protože jsem starý dědek. Není se mnou žádná sranda. Tak si tak ležím v posteli, sedím, vím. Už mě ani nikdo nedává hádanky. A tak jsem tak smutný a přemýšlím nad tím, co asi dělá ta moje Verunka, to moje zlatíčko. Doufám, že se brzy uvidíme. Co myslíte, děti? Myslíte, že se zase uvidíme? Jo. No, já doufám, že ta čarodějnice moc netejrá. Že tam dostává najíst aspoň trochu. No, já se zkusím podívat, jestli je třeba neuvidím. Berunko, poběž, poběž, rychle, rychle. Ale děti, co to tady vidí? Ahojte děti, vy jste nějaký krásný a Jakube. Máme pro vás novinu, pane králi. No Jakube. Přivedl jsem vám vaši Berunku. No já to vidím, Jakube, si moc hodný. Ahoj, dítě moje, to mám zase radost. Pane králi, já se vás zeptat, jestli dostaneme od vás požehnání. Dostanu ruku vaší dcery. No jistě, že bude svatba, děti moje. Tatínku. Pojďte za mnou. Ale ještě tu někdo chybí. A kdo z vás? No přece naše babička. Ale tak snad... No děti, já vám chážu. Babičko. O, krása. Doufáme, že se vám naše pohádka líbila, hlavně dětem.